Pojďme se nyní podívat, jak vytvoříme pokročilejší analýzu. Vytvoříme novou analýzu z našeho katalogu a naše analýza se bude týkat produktů v čase. Zajímají nás, jak se prodávaly produkty v jednotlivých letech. Takže nejdřív si vyberu rok, dále si vyberu produkt a dále si vyberu obrat. Ve chvíli, kdy se chci podívat na výsledky, stačí přejít na záložku Results a už vidíme výstup produkty podle let. Kdyby jsem to chtěl naopak, že by jsem chtěl vidět nejdřív produkty a pak roky, tak můžu to udělat například takto. Případně si můžu říct, že rok chci vidět jako filtr, takže si potom takto můžu filtrovat prodeje přímo tady, a nebo si můžu vytvořit kontingenční tabulku. Tu kontingenční tabulku nevytvořím přímo tady. Tu kontingenční tabulku bych vytvořil tak, že bych našel v menu Pivot Table a vlastně pod touto tabulkou se mi z této stala kontingenční. Takže já se potom můžu rozhodnout, jestli si chci nechat tuhle tabulku nebo tuto, případně obě dvě, ale proč mít dvě stejné tabulky, takže já si tady tuto odstraním a už mám pouze tuto kontingenční tabulku. Ještě by se mi asi líbilo čísla poněkud zpřehlednit, to znamená, aby jsem hned na první pohled viděl, o jak velké číslo se jedná, protože ty čísla jsou tak velká, že jsou pro mě nečitelná, a také by jsem mohl přejmenovat anglické názvy. Takže vrátím se do kritérií a year si samozřejmě přeložíme na rok. Produkt na produkt.sk a zde si dáme obrat a obrat třeba v tisících, ať nejsou ty čísla tak velká. Teďkom samozřejmě to, že tady napíšu obrat v tisících, se mi ještě nestane okamžitě to, že by se mi čísla přepočítaly, proto tady musím udělat výpočet a ten výpočet bude velice jednoduchý. Já tady dám děleno a napíšu 1000. To znamená, ten obrat rovnou podělím 1000 a ukáže se mi v tisících, takže podíváme se teď na výsledky. A vidím, že už se mi to trošku zpřehlednilo. Pořád to ale ještě není ideální, možná, že by jsem chtěl i ty větší čísla přece jenom oddělit a možná, že čísla za desetinou tečkou nemají pro nás v tuhle chvíli valný význam, takže vrátíme zpátky do nastavení kritérií a v data formátu si řekneme, že chceme nastavit nějaký náš. My samozřejmě si tady můžeme nastavit celou řadu způsobů, jak danou informaci zobrazit, a já si řeknu, chtěl bych sem používat separátory po tisících, chci to zobrazit jako číslo a chci, aby tam nebyly žádné desetinné číslice. Takže podíváme se na to znovu a už vidím
vlastně, že ta tabulka je daleko přehlednější a daleko lépe vidím, jaká čísla rovnou bíjí do očí a jaká čísla jsou třeba méně výrazná, menší. I tak, ale by mě možná mohlo zajímat, jakým způsobem velmi rychle budu schopen detekovat významná velká čísla a jakým způsobem třeba nějaká malá čísla. Takže vidím, že je tady jen několik málo čísel menší než 1000 a já si proto udělám pravidlo, které mi to podaří zvýraznit, protože tam, kde se samozřejmě prodeje nedaří, tak tam bych měl upřít pozornost managementu. No a samozřejmě tam, kde se zase prodeje daří, tak by jsem o tom chtěl vědět a bych se dozvěděl, co speciálního se tam děje, že to tam jde tak dobře. Takže vrátím se do kritérií a ty kritéria si nastavím dvě. Jednak, když bude někde něco menšího než 1000 a potom, když bude někde něco větší než 30 000, tak si to nějak graficky zvýrazním. Takže budeme formátovat, podmíněně formátovat a budu přidávat podmínku. Takže ve chvíli, kdy obrat v tisících je větší než, máme 30, pak a teď já tady vlastně můžu nastavit, co se stane, pokud bude splněna daná podmínka. Takže jednak můžu změnit barvu pozadí, můžu tam doplnit nějaký obrázek, takže například KPI splněno. Případně by jsem mohl úplně změnit to, jak to číslo bude vypadat, jak se bude formátovat. U malých čísel mě může zajímat právě potom i ta desetinná část, pokud je potřebuje sledovat. Takže máme první podmínku. Ve chvíli, kdy revenue děleno 1000 je větší než 30 000, pak odškrtneme hodnotu 5. A přidáme si další podmínku a to pokud obrat v tisících bude menší než 1000, tak si třeba řeknu, chtěl bych vidět i informace za desetinou čárkou. A třeba tam nechci právě zase vidět oddělovače těch tisíců, ty tam nedávají smysl. Tak a možná ještě bych si je mohl probarvit, tyto čísla, abych viděl, že se jedná o malá čísla a rovnou mě udeřily do očí. Takže ve chvíli, kdy mám takto moje podmínky nastaveny, tak tady rovnou vidím u těch velkých čísel 5 a u malých čísel vidím desetinou tečku, která mi říká pozor, pozor, tady je malé číslo a ještě mi to tady umožní vhled do těch menších čísel. Takže tímto způsobem já jsem schopen poměrně rychle se orientovat v tom, co kdy šlo dobře nebo špatně a můžu z toho usuzovat nějaké závěry. Někdy tabulkový výpis nestačí, někdy bychom byli rádi i za nějakou grafickou podobu, takže proč si neudělat graf? A můžeme si vybrat třeba bar sloupcový, který nám to rovnou doporučí. Tak graf zase najdeme pod tabulkou a vidíme, že každý produkt má rozdělení podle jednotlivých let a
pozor, tady daleko lépe než v číselné podobě je okamžitě zřejmé, jestli ten produkt jde od 10 k 5, že to s ním je horší a horší, a nebo naopak je tam nějaká jiná struktura. Protože víme, že celkově ty prodeje šly dolů, tak u většiny produktů se nám ukazuje právě ten trend, kdy se spíše ty prodeje snižují. Ale máme tam výjimky, kdy například tady rok 2011 byl sice nejsilnější, ale v roce 2013 už se pomaličku zase vracíme k lepšímu trendu. Naopak v prodeji GameStation, tak tam si neustále polepšujeme, a dokonce, co se týká údržby, tak ta nám jde prodávat lépe a lépe a letošní rok je evidentně zrovna jeden z těch nejlepších. Tak daný pohled nám ale nemusí vyhovovat. Možná, že bychom si chtěli ten graf trošku upravit. Takže